květnu roku 2008 to u nás s nezaměstnaností vypadalo ještě dobře. Poté se ale začalo hroutit ve Spojených státech a postupně po celém světě finanční domino, což vedlo k události, kterou popisujeme jako velkou recesi. Došlo ke krizi. Po celém světě přišli lusknutím prstu o práci desítky milionů lidí. Najednou byli nezaměstnaní. Nezaměstnanost to nejsou žádné čáry máry. Nezaměstnaný je ten, kdo práci nemá a zároveň si ji aktivně hledá. Ta definice je důležitá, protože z ní poznáme, že děti nebo důchodci mezi nezaměstnané nepatří. Sice práci nemají, ale aktivně si ji nehledají. Nezaměstnanost má obrovské náklady. Bez práce zpravidla lidé přicházejí o velkou část svých příjmů. To by samo o sobě stačilo, nicméně skutečnost je ještě mnohem složitější. Z výzkumů víme, že nezaměstnanost vede například k horšímu fyzickému i psychickému zdraví. Nezaměstnaní častěji kouří, pijou, berou drogy, propadají gamblingu a rozpadají se jim vztahy. Všechno tak dopadá nejen na ně samotné, ale také na jejich blízké. Často jsou vztahy mezi těmito problémy obousměrné. Tedy například nezaměstnanost vede k horšímu zdraví a horší zdraví vede k nezaměstnanosti. To může vést k její nejhorší formě, a to je nezaměstnanost dlouhodobá. Bez práce se občas ocitne skoro každý. To je ale krátkodobá nezaměstnanost. Jakmile člověk nemá práci déle než rok, šance na to, že si ji znovu najde, statisticky klesá zhruba na polovinu. Nezřídka se tak stává, že je potom nezaměstnaný už na pořád. Všechny by nás to mělo trápit nejen kvůli tomu, že na horší zdraví a další neduhy doplácíme skrze veřejné zdravotní pojištění a musíme se skládat i na dávky v nezaměstnanosti. Státní rozpočet to bolí dvakrát, protože méně se do něj odvádí a více se z něj bere. Nejde ale jen o veřejné finance. Pokud někdo nepracuje, nevytváří nic, co lidé poptávají, nezapojuje se do velké společenské dělby práce a chybí tam. I pokud máte pocit, že nic moc neumíte, tak věřte, že v celém tom obrovském kolosu, kterému říkáme ekonomika, máte své místo a díky vám třeba na druhé straně planety vznikají věci a služby, ze kterých má někdo radost. Světová ekonomika je dnes natolik propojená, že se každé malé kolečko počítá. Když se kolečka zadrhnou, mluvíme o krizi neboli o recesi. A typickým projevem recesí je právě vysoká nezaměstnanost. Od 20. století byly všechny krize ve Spojených státech spojeny s prudkým nárůstem nezaměstnanosti a jakýkoliv prudký nárůst nezaměstnanosti znamenal krizi. Jinými slovy je to prakticky jedno a to samé. Krize je situace, kdy lidé hojně přicházejí o práci. A trvá často hodně dlouho, než se vrátíme zpátky tam, kde jsme byli před krizí. U nás to po roce 2008 trvalo 8 let. 8 let jsme měli zbytečně vysokou nezaměstnanost. Nezaměstnanost je zkrátka taková katastrofa, že vznikly celé ekonomické školy, které se snaží krize vysvětlovat a pomáhat vládám a centrálním bankám v tom, jak bojovat s jejími dopady. Ostatně celá makroekonomie jako samostatná věda vznikla právě v reakci na velkou hospodářskou krizi ze 30. let minulého století. John Maynard Keynes, který je považován za otce zakladatele makroekonomie, viděl rostoucí masy nezaměstnaných a nenacházel odpovědi v tehdejších ekonomických učebnicích. A tak se rozhodl jednu takovou napsat. Vládám a centrálním bankám Keynes radil, ať nenechávají řešení krizí volnému trhu, ale aktivně se pustí do práce. Centrální banky ať zlevní úvěry a vlády ať utrácejí peníze na rozhýbání ekonomiky, i kdyby to mělo být na dluh. Jiní ekonomové mu ale namítali, že právě bezhlavým utrácením jsme se do krize dostali a nedává smysl léčit nemoc tím, co jí způsobilo. Hospodářského cyklu, tedy těchto periodicky se opakujících období vysoké nezaměstnanosti, se asi jen tak nezbavíme. Abychom zabránili opakováním vysoké nezaměstnanosti, hledáme recept, jak zabránit opakování krizí. Kdyby se nám to podařilo, mohli bychom ušetřit desítkám a možná i stovkám milionů lidí obrovské utrpení. A to by bylo magické.